vítejte u dalšího dílu z World of Warplanes. Tentokrát se zahrajem s tímto prémiovým Ethereum, který se jmenuje MESSERSCHMITT 209V, to Včko nevím, co znamená. A je to už pětka, je to moje první pětka, bohužel prémiová, což mi přijde škoda, protože, no, prostě není to ono. Leží v expit a potom až koupit prémiáky, no, ale jsou ty valentinský slevy, tak asi prostě nemůžu pomoct. Ach jo, Warplanes jsou krásná hra. Řekněte si, co chcete, ale mi se prostě Warplanes budou vždycky líbit víc jak War Thunder. Hezká hudbička, všechno. šestky dokonce, a sakra, to není dobré. To není vůbec dobré. A to je hezký Messerschmitt. Ty jo, to až budu mít. Lak. Spitfire. Tohle jsem ještě nehrál. Paráda, záliv. To si rád zahraju. Ježišmarja, Eurofighter Pro. Yeah. Jak jedna? Salut et moneno jedno. Čtí se, no tak chci zahrát prostě mapu. To jsem ještě naletěl. Jen na to, aha, už se nemáš letě, jo. Já se to tak klopíme nahoru, jako vždycky. Je, už se mi jsem říkal. To je nádhera. A nás ještě nepřekl, nebude mrtvej. Když se asi ještě nepřipojil chyba. No, to se ještě nepřipojil. Nevím, kudy poletím, ale... Uvidím, jak se rozvine. Tam nebudu potřeba pomoct, tam podle. Tam, hej, hej. Chudák tam je sám a to bych tam učil na smrt. To se mi zase nechce. No letím zatím s naším a... Ten chudák tam nemá šanci, no. No tím brání asi základní, pak si tak, no já nevím, no, to je špatný, to je špatná situace. Ale letět sám to nemá cenu. No, to je great support, jo, přesně tak. Tak, pojď to skončit. To by mraky, nic nevím. To z toho nevypadá dobře. To z toho vůbec nevypadá dobře. Ona pomůže to mnoho naši. No, už to je. Lás. Tak, pojď. Ježiši, gol. No, až teďka jsme všichni tady. Tak to je vyrovnaný, no, to ještě je to AFK. Tak, ale tím je to pomoc. Líbá! Kamaráde, nezabiješ, vole. Kritický zásah.
Chodí prostor. Poprděle. Ach jo, to říkám smůla. Já si nehydal výšku, jo. Výšku měl by se šiknul, kdyby tady byl. O, to je stroj. Ty jo. Modlíte si to, jste modlíte si náhačka za to, já nevím. Ten Golden Gate, když to je tak pěkně. Aspoň ostrý pará je Golden Gate. Pěkně, jo, vyhráli jsme, dobrý. Bych ani nečekal, pod šestkám, to je dobrý. Tak se nám to výšší, ty hajzli. Tak už ho vidíte. Výborně. Držel víru. Letadlo je zničeno. Vítězství je naše. Zničeno, poškozeno. Fajn. Kompenzace za poškození spojenci. Ježiš, jaký bo. Plánový střel, aha. Zase. Já jsem obdržel jenom 10. No vlastně mě. Já jsem blbý, já jsem opět zapomněl, že jsem narazil. Na vodní hladinu. No, tak si dám ještě jednu bitvu. S tímto úžasným strojem. Desítka, tyjo. To si ještě počkám. Hodně dlouho. Ať hraju s pětkama, bože, prosím. Oh, já se srdíčka. No, no, ty šestky jsou. Ne, národní park nemám rád. Hm? Mocko, jak šestka, dobrý. Já, má trošku lepší. Cože? To je marné, no to je přiměření. Já znepokojení prostě. 364 je tak stejný. To není rozdíl, ale tohle s tou šípy, to je taky rozdíl. Dobrý lov, pojede. Da-da-da-da. Akrobacie, apa. Motor se přehrál, zrychlení nemůžete použít. Ztrácíte kontrolu nad letadlem, zvyšte rychlost. Tak si ztrácím kontrolu. Dobrý. Tak, a jdem pomoct. No, spíš letím. Porazí ke z těch tanků. Tak. To je náš tam beránek. Vždycky trošku vyzvěrka stájem, ale... Motor se přehrál, zrychlení nemůžete použít. Lepší někomu vyžrat, než aby potom dostala skutečně rány. Výborně.
Další kilometr. Já budu vyjet z výšku, propadlo by to ještě špatně, jako mluvě. No a to je dobrý. Parada. Tak pojď. Vyberám poslední a to už je taky poslední čas. Ale nabijou, a sakra. Tak, čistý. Wow. O, to je zkušeností. No, a já jsem rád, že se koukáte a uvidíme se u dalšího dílu World of Warplanes. Zatím ahoj.